Říkej. Ty máš hezký oči. Máš hnědý oči. A máš i zuby pěkný. Hráš vlog. Silver. Jdeme na to. Hráš vlog. Jo. No, ez is aztán. Rövidre. Rebel. Jaký rebel? Jsou tam. A jo. Já zatím jim, jo. Hosszú vannak amúgy. Tu na shortu. Ne, čau. No to je Bčko. Can be. Neřekl bych. Neřekl bych. Neřekl bych. Taky ne. Oh fuck. Nenápadně. Oh fuck. OK, jdeme se nakoupit. To jsem nechtěl. Koukej 360 no scope na midu. OK, na tenhle 360 no scope zapálný granát. Jó van, bár. A jak dopadl? Na To dozvíme CT. v dalším díle. To se rozvíme v dalším díle. Asi Nech šel. mě. Nech mě. Vážně? Myslíš, že short? Nevím. Opravdu? Jak to víš? Ještě tam jeden. Malek shot! Pán, tam scope. Jdeme. Počkej mo... Co to bylo? já slyšel jsi to taky. Jeden na CT. Jeden short. Má hita. Ne! CT. A legértékesebb játékos a A já jsem csapatban. ho viděl venku, ne? Ještě. Azért már leraktam Že to volna. smoke byl čuplej, já jsem ho obskočil No, a byl jsem nad ním a to jsem měl skupit. tak to ne, to bylo moc. Hráš? Prostě. Hele, Jézus akačko. Isten. Középre. Já jsem vypověděl Deaglem. To je můj. Já ještě žiju. Víš to, Ačko? Byl tam.